lety vládla na hradě Valečov paní, která byla vyhlášená svojí láskou k penězům a lakotou. Bála se loupežníků, kteří byli v té době čím dál zoufalejší. Bála se ale i jiných obyčejných lidí, protože všichni věděli, že na hradě se nachází velké bohatství. Čím více peněz paní měla, tím více se strachovala, že o něj přijde. Jednoho dne dostala nápad, jak svoje poklady ochránit. Svolala stavitele a dělníky a nařídila vybudovat pod Valečovem tajnou chodbu. Všichni, kdo se na stavě podíleli, museli složit slib mlčenlivosti. Všichni pracovali, jak nejlépe mohli. Měli totiž slíbenou tučnou odměnu. Podzemní chodba byla za několik měsíců hotová. Paní z Valečova do chodby sama nenosila všechen svůj poklad, ale stále nebyla spokojená. Obávala se, že některý z dělníků přeci jen nedodrží svůj slib a tajemství prozradí. V den poslední výplaty pozvala všechny dělníky na hrad a v čeledníku vystrojila bohatou hostinu. Nabídla jim nejlepší lahutky a napájela je silným vínem. Spokojení s vínem omámení hosté ani nespozorovali, že je jejich paní zamkla. I hned potom čeledník zapálila. Žádný z hostů se živý ven nedostal. Paní z Valečova však doplatila na svou chamtivost. Po tomto zlém skutku jí vědomí nedalo spát. Do konce života jí trápily noční můry a bezedné noci. Říká, že se nikdy nenašla klidu a na hradě straší dodnes. Takže to byla pověst o paní z tohoto hradu Valečov, stvárněná v obrázkách, tak jak to kdysi zpívali potulní minnesängři.